Ahoj všichni, já vás zdravím v novém videu Hraj si se mnou hračky pro děti. Tak a dneska pro vás mám tři super takový žertíky. Jsou to věci, kterýma můžete lidi vystrašit, dělat si z nich srandu. Takže jednak to jsou tyhle ty předměty, ve kterých je hmyz. Pak je tady mýdlo, který barví ruce a cukr, který pění. Takže všechno to budeme teď testovat. A začneme Eyes with Insect. To znamená teda, že je hmyz v kostce ledu. Já se dívám, je to vhodný pro děti od asi, já bych řekla od 3 let. Tak, už je to venku. Vypadá to teda jako kostičky ledu, ale je to vlastně z plastu. Jednou. Kulatý, je tam moucha a jednou tady tohleto s takovým červem. No, tak představte si, že máte sklenici vody a v tom vám plave tohleto. Takže to si myslím, že je docela nechutný. Tak, kdo má chuť na tohle? Takhle to teda vypadá, když to dáte do vody. Takže docela... si myslím. Samozřejmě, když se podíváte zblízka, je vidět, že to není doopravský hmyz, ale třeba někde v kole si myslím, že by to bylo docela zajímavý. Takže vtipnej, takový artikl, žertíček a jdeme na druhý. To je teda mýdlo, který barví ruce. Vypadá normální mýdlo. Tam je nějaká tabletka, která barví teda. Takže to vyzkoušíme. Jo. Yeah. Není tam napsáno nic moc k tomu víc, takže to musíme vyzkoušet. Takhle si umýváte ruce. A pravděpodobně teda to dole, co tam je, tak to obarví. Ale já to vyzkouším ve vodě. Takže mýdlo. Někdo byl na toaletě třeba. Takže si jde umýt ruce. Takže umýt si ruce. Vezmeme mýdlo. Uvidíme, co stane. Zatím nic. Možná, že další osoba, která by přišla po mně. Tak možná, že to musíme sundat teprve. Tak to bude on, čo? Tak to teda barví pořádně. Je možný, že jsem měl odstranit jenom ta malá dírečka. Ale nevím. Každopádně teda barví to pořádně. To znamená, že když si umeju ruce, tak to pořádně zabarví. Takže místo, abyste se ruce umyli, tak je máte modrý. Takže tenhle nápad mi přijde taky dobrý. To se mně líbí. No a teď tady máme ještě ten pěnivý cukr. Takže to se podíváme, jak to bude vypadat. Doufám, že to nebude slaný. Takže má se to dát prostě do nápoje a bude to pěnit. Takže horký nápoj. To je ovocný čaj.
Mělo by to pěnit až po chvíli, takže uvidíme. Já myslím, že kostka bude stačit. No, tak to pění teda fakt dobře. Takže pokud bych si takovouhle kostku cukru vzala, tak bych byla asi docela v šoku. Myslím, že bych se dost divila. Takže si myslím, že tohle je fakt hodně povedený típek. Nevím, jak to chutná. Pořád to ještě bublá. Takže teď to vypadá dost divně, já to ochutnám. Bah. Takže bohužel to nechutná dobře. Fuj. Já se dívám, co tam píšou ještě. No ale chutná to jako mýdlo. Fuj. Takže asi jsou tam nějaký prostě takový ty klasický, co se dává do takových těch rozpustných tablet, který se pak pijou, třeba hořčík, ty tablety hořčíku. Takže tohleto byly ty tři artikly, který jsem vybrala dneska. Dejte vědět, který se vám nejvíc líbil, jestli je to tohleto, ty kostky ledu, nebo mýdlo, který barví ruce, a nebo ten cukr, který pění. Takže za mě asi nejlepší ten cukr. Cukr, který pění. To mi přijde dobrý nápad. No a jinak, dneska tady mám ještě takový překvápko. Psali holky, že by chtěli pozdravit. Takže já tímto moc zdravím Andulku Bambulku. Pak další tam byla My Dog Julie, nebo Julie, to nevím, jak se čte přesně. A ještě kouzelnou Berušku. Takže holky, moc zdravím. A jinak, jako vždy, dejte vědět do komentářů, co se vám líbilo. Odebírejte náš kanál. A já se těším příště. Mějte se moc hezky. Ahoj.